Hned z kraje roku se uzavřela jedna zajímavá kariéra. Sprinter Usain Bolt po ročním snažení sekl s fotbalovou profesí. Jediný, kdo o něj stál, byl chudý klub z Malty. Fanoušci ale oplakávali jinou ztrátu. V lednu se nad Lamaňským průlivem zřítilo letadlo s argentinským útočníkem Emilianem Salou. V únoru se na tuzemská hřiště vrátil Bořek Dočkal. Staronový spartianský lídr ale kvůli zranění odehrál jen 3 duely. To Jose Mourinho dopadl lépe. Jeho pád na hokejovém utkání v Rusku se obešel bez zranění, avšak nikoli pozornosti internetu. Březen podal důkaz o tom, že videofotbal neochudí o zajímavé situace. Naopak, Slávia vyhrála vršovické derby v Dělíčku, když de facto otočila stav z 1-0 na 0-1. A nevím, jestli je nějaký divák jiný u televize, nebo vůbec hledišti, nebo vůbec fanda fotbalu, jestli tohleto od videa, od toho varu očekáváme. Tohleto asi ne, podle mě. I slávisté raději vzpomínají na obrat ze 14. března. Kdo byl na osmifinálové odvetě Evropské ligy se Sevillou, tomu ještě teď naskakuje husí kůže. Jeden z nejlepších zápasů v dějinách Ligy mistrů se odehrál 17. dubna. Sudí v nastaveném čase na základě záznamu správně odvolali postupový gól Manchester City proti Tottenhamu, což někteří domácí fanoušci zjistili doslova až v televizi. I know you're very disappointed. Very disappointed, we won. No, it's disallowed. Was it? Yeah. Sparta odvolala třetího kouče za poslední rok. Nejen vyhazov Zdeňka Šťastného, ale zcela zastínila tragická smrt Josefa Šurala. Útočník Alanya Sporu podlehl zraněním, která utrpěl při dopravní nehodě v Turecku. V květnu jsme se olizovali nad tím, co nám servírovala Liga mistrů. Parádní 6. gol Lionela Messiho přebil obrat Liverpoolu v domácí odvetě. V dalším semifinále pak Tottenham infarktovým způsobem ukončil pouť Ajaxu. 26. května Slavia porazila Spartu a zkompletovala český double. Kamu, máme double. To je moc důležitý. Den na to Tomáš Řepka nastoupil do vězení. Za další 2 dny Petr Čech ukončil kariéru. 1. června se diváci na stadionu v Madridu kochali krásou a také sledovali finále Ligy mistrů. Jürgen Klopp s Liverpoolem pragmaticky vybojoval 6. titul a pak se musel s kdekým fotografovat. V červenci se o zábavu staral Neymar, který se marně snažil vytrucovat si návrat do Barcelony. Čeští fanoušci se ale jednoho pikantního transferu přece jen dočkali. Ex-Spartan Nikolaje Stanču se po půl roce v Saudské Arábii vrátil do Prahy. Všichni víme kam. V srpnu UEFA poprvé v historii svěřila řízení zápasu o trofej výhradně ženám. Super pohár dostali na starost francouzská Stéphanie Frappart a její kolegyně. Neslavně zahájil svoje působení v Iránu jistý italský trenér. Because if you come in Italy and you make the first game and they cut off your translator, what is this? Sabotage? V září dostal smích slavistických funkcionářů na losu Ligy mistrů nový rozměr. Sešívaní loupili na San Siro, odkud si přivezli bod za plichtu s Interem a uznání celé Evropy. AS Řím pak dojal celý svět. Propagaci nových posil na Twitteru spojil s informacemi o pohřešovaných dětech. 5 se jich našlo. Po 8 letech si to Barcelona v Lize mistrů rozdala s českým šampionem. Smělá Slavia z dvojzápasu vydolovala další bod. V říjnu potěšil tuzemské fanoušky také národní tým. V Edenu udolal Anglii a na mistrovství Evropy si příští rok za odměnu zahraje proti Anglii. V listopadu se argentinský klub Estudiantes po 14 letech vrátil domů a otevření nového stadionu pojal v skutku stylově. Divákům nabídl pozoruhodnou holografickou show. Je otázkou času, kdy se něčeho podobného dočkáme také u nás. France Football renovoval svou anketu a na prosincovém galavečeru uděloval nově i cenu pro nejlepšího brankáře. Jašinovu trofej si unesl Alisson Becker z Liverpoolu. Tradiční zlatý míč si už po 6. převzal Lionel Messi, nový rekordman ankety.